Advokát. Předseda České advokátní komory, doktor Vladimír Jirousek, je hostem studia e -právo CZ. Vladimíre, vítej ve studiu. Děkuji za pozvání. Jsem rád, že mohu odpovídat na tvé budoucí otázky. Jsou to dva roky, co si se stal znovu předsedou České advokátní komory. V roce 2003 to bylo poprvé, kdy jsi vstoupil do této řeky. Co se změnilo za těch 16 let z dnešního pohledu? Řekl bych, že dneska té práce je mnohem víc. Je to podmíněno mnoha okolnostmi. Jednou z nich je například obrovský zájem médií o justiční dění vůbec. Samozřejmě Návazně taky o dění v advokaci. Neustále se musíme potýkat, ať už s věcma příjemnými, tak s věcma nepříjemnými. Je pravda, že to první období mé funkcionářské bylo taky hektické. Zpočátku zejména proto, že jsem nebyl zkušený, vůbec nikdy mě nenapadlo, že skončím v takové funkci. A zhruba půl roku mi trvalo, než jsem se zorientoval. Poté té práce bylo hodně, protože jsem měl trošku jiné představy o fungování komory než mý předkůdci, kteří samozřejmě reflektovali určitou dobu, určité společenské dění. Již tenkrát ale začalo, se začalo o dění v justici zajímat mnoho lidí, mnoho stran, mnoho společenských skupin takže už nebylo možné přistupovat k té práci v rámci toho, jak znělo heslo mého předchůdce, kterou si samozřejmě velmi vážím, doktora Čermáka, který říkal, musíme pracovat, ale nemusíme být moc vidět. Než to od toho roku 2003 a vrcholilo to vstupem do Evropské unie, vstupem do řady nadnárodních, nadnárodních advokátních organizací, tak to jednat už nebylo možné. Museli jsme se daleko víc otevřít světu, což znamenalo samozřejmě i nastartování nejrůznějších rizik, kterým jsme se museli bránit. Nicméně, tenkrát ta doba sice byla hektická, ale zejména pro mě. Zejména pro mě, protože ne všichni sdíleli mé vize, mé představy o tom, jak ta komora má fungovat. Dneska bych řekl, že té práce je mnohem víc. Ta atmosféra je také mnohem hektičtější, ale mám jednu obrovskou výhodu: že představenstvo bylo zvoleno víceméně v podobě, jak, jak jsem si to představoval, řeknu to zcela otevřeně, a mám vedle sebe řadu vynikajících odborníků na různé obory. A jsou velmi aktivní a pilní, respektují mé postavení, neuvěřitelně plní svá zadání a můžu říct jenom jedinému, mohu se na ně spolednout. Ať už je to doktor Sokol v oblasti trestního práva, ať už je to na poli soukromého práva magistr Němec, ať je to v problematice daňové doktorka Novotná nebo na, v IT problematice doktor Meissner. Takže v tomto směru vidím velký rozdíl mezi tím, co je a co bylo. A s ohledem na to, co na nás všechno padá, co se všechno po nás chce, je to základ, řekl bych, toho, že, že ta činnost má smysl a je v jistém smyslu i úspěšná. Za to teda tím kolegům musím poděkovat. Co jsou ty nejzásadnější věci, které se povedly za ty poslední dva roky? Povedlo se toho docela dost. V prvé řadě ale bych chtěl zdůraznit, že grote práce, groté práce je dneska legislativa. Je to obrovský nával problémů a nevzpomínám si, že bych v prvním funkčním období víceméně v rámci každého jednání představenstva projednával, nebo jsme projednávali komplikovanou legislativní problematiku, ať je to ve sféře daňové, ve sféře trestní, ve sféře e, soukromého práva, e, ve sféře korporátní problematiky, jak je tomu dnes a povětšinou, povětšinou se ta podstata toho problému odvíjí od toho, že část, ať už je to novelizační nebo rekodifikační předpis, tak část se vždycky týká advokacie nebo se týká e, myslím samozřejmě advokátní činnosti, nebo se týká komory, jakožto, jakožto nezávislé veřejné, veřejné samozprávy. A nám nezbývá, než dávat obrovský pozor na to, aby, protože ty zájmy jsou nejrůznější a ty ataky určité části státní správy nebo politické, eh, politické reprezentace vůči, eh, vůči základním principům výkonu advokacie jsou stále nepřetržité a já to vidím tak, že budou věčné. Takže nezbývá než se neustále tou legislativou zabývat a ta tvoří dneska gro činnosti, eh, představenstva které trvá jednou měsíčně, vždycky dva dny, a z toho, z toho skutečně e, úterní dopoledne strávíme, e, strávíme nad legislativou. Já můžu příkladem říct: z těch uplynulých dvou letech e, to, byla, to byla problematika související s transpozicí e, Evropské směrnice DAC 5. Teď to nepochybně bude problematika související s daňovým balíčkem a transpozicí směrnice Evropské unie DAC 6. Nejde však jenom o tyto, tyto směrnice, těch směrnic je daleko víc. A co je velký problém? To je ten, že naši legislativci, respektive, respektive poslanci, kteří finálně potom rozhodují o podobě té transpozice, mnohdy nerespektují limity a účel těch směrnic a snaží se třeba s úpravou, která má být která je tou směrnicí určena pro nadnárodní problematiku, imputovat i do vnitřní právní úpravy. Právě proto třeba jsem nedávno jednal na půdě, půdě bruselské, tedy s poslanci, s asistenci poslanců evropské, v Evropského parlamentu, s velvyslancem České republiky v Evropské unii, s právním oddělením tohoto velvyslanectví. A Apeloval jsem na ně konkrétně třeba na doktora Polčáka, na asistenta doktora Pospíšila, s kterým se setkám příští nebo přes příští týden, aby v rámci svých mediálních vystoupení v České republice jasně v návaznosti na legislativní procesy probíhající u nás v parlamentu upozorňovali na to, kde jsou limity té směrnice? Jaký je účel té směrnice? Proč by neměly být ty limity překračovány a ten účel, ten účel nějakým způsobem účelově modifikován? Takže jestli, jestli ta otázka mimo jiné směřuje na to, co nejvíce nás zatěžovalo, tak tam nepochybně ta legislativa. Nemohu se nezeptat, co se nepovedlo za ty dva roky. Šli jste přece jenom do toho posledního sněmu s nějakými vizemi, s nějakým programem? Podařilo se všechno naplnit? Mnohé jsme naplnili. Myslím si, že. A mnohé se naplňuje. Ono jsou určité projekty, které nelze realizovat během dvou let. Jediné, kde pořád, pořád zaostáváme, a to je pravda. To je souboj s vinkláři, to znamená s osobami vykonávající fakticky právní služby, bez toho aniž by k tomu měli náležité, náležité pravomoci. To znamená, jsou to podobní právníci poskytující právní služby způsobem. My vám to uděláme všechno rychle a zadarmo a advokáti jsou drazi, až to vyhrajeme, tak si vezmeme 20%. Bohužel tam se nám zatím nepodařilo náležitě náležitě bych řekl, monitorovat celý ten prostor. Ono je to velký problém teda, protože ten kyberprostor dává, dává právě vinklářům úplně nové možnosti, co si budeme říkat i advokátům, ale právě proto my musíme zcela transparentně ukazovat i v rámci poskytování IT služeb nebo prostřednictvím tedy elektronických médií, Vážení, my jsme ti a ti advokáti, my jsme pojištěni, my poskytujeme služby pod kárnou odpovědnosti a tím pojištěním. Takže pokud teda sázíte na takové služby, obraťte se na nás čím dál, tím více advokátů. V tomhle směru bych řekl, naskakuje na tuto vlnu IT služeb. Komora se k tomu postavila tak, že jsme zpracovali, že jsme zpracovali jasné podmínky, jasné regulé pro poskytování, poskytování právních služeb v tom kyberprostoru. Ale nepovedlo se nám podchytit, řádně monitorovat ty, ty, ty vinklářské služby. A pokud už nějaké podchytíme, zatím se nepodařilo nastartovat takovou spolupráci s Ministerstvem spravedlnosti, aby eh, docházelo k náležitému šetření a v rámci správního řízení k sankcionování takovýchto, eh, takovýchto služeb. Je vinkláření to jediné? Co vám komplikuje život jako advokátům? No, tak to rozhodně ne. To, ono už to vyplynulo z toho, co jsem říkal o té naší práci ve vztahu k legislativě. Včera na konferenci ex exekutorů vystoupil s vynikajícím příspěvkem můj přítel a, a soudce Nejvyššího správního soudu Karel Šimka, doktor Šimka a zdůrazňoval jednu věc, kterou zdůrazňujeme pořád a mnohdy teda to vypadá, kdybychom v hrách na zeďázeli. Že totiž nezávislá je, je, nezávislá samozpráva je Ústavní nezbytnost. Je ústavní nezbytnost. Jaký, jakékoliv ingerence státní zprávy do, do této samozprávy samozřejmě narušují tu nezávislost a tím pádem narušují svob, skutečně svobodný výkon této právnické profese. A je třeba si uvědomit, že jsou to jedni advokáti podstatě, kteří dnes a denně vystupují proti státu v zastoupení, v zastoupení občanů. Vysvětlovat, proč je tady povinnost mlčenlivosti, proč je třeba krýt důvěrnost vztahu mezi klientem a advokátem, Věčný problém, věčný problém. Vzpomeňte, vzpomeň si třeba teďka na znění té té konečné zprávy poslanecké komise nebo parlamentní komise ohledně OKD, kde se dokonce má navrhovat, jedním z těch rezultátů má být návrh, aby pod povinnost mlčenlivosti nespadalo sdělení, koho zastupuju. Když samozřejmě tam vystupující advokáti dotázání, kdo je jejich klient, řekli, nezlobte se, já jsem pod povinností mlčenlivosti, a teď je třeba se podívat na tu reakci, na tu reakci, která, která svědčí o totálně diletantním přístupu těchto neprávnických poslanců k dané problematice, když řekli, no ale přece sdělení toho, koho zastupujete, je v zájmu toho klienta. No trošku si neuvědomili, že je to jedně klient, jedině klient, který může zbavit Svého advokáta, svého právního zástupce, povinnosti mlčenlivosti. To znamená, kdyby to bylo v zájmu toho klienta, no tak ho zbavíte povinnosti mlčenlivosti. Je to absolutně postaveno teda na hlavu, a jak říkám, těch, těch skutečně neprávnických kotrmelců je v té zprávě více, ale co se nás týká a této problematiky, o které hovoříme, tak to je zcela zásadní a musím poděkovat členovi kontrolní rady doktoru Trojanovi, že na toto téma okamžitě se psal velmi erudovaný, perfektní, perfektní článek, který byl uveřejněn jak v České justici, tak na stránkách advokátního deníku. A... Říkal jsem na začátku, že si obrazně po druhé vstoupil do téže řeky. Byly za ty dva roky nějaké momenty nebo nějaký moment, kdyby ti hlavou proletělo, že to byla chyba? Bože, jsi to neměl dělat? No, Neřekl bych, že jsem někdy měl myšlenky na téma, zdali to byla nebo nebyla chyba. Já vždycky na takovou otázku, proč jsem teda se vrátil, tak jednak říkám, že, že jsem tak trošku trošku podlehl přemlouvání svého dávného předkuce doktora Čermáka a trošku v takovém v rámci černého humoru říkám, že to od něho nebylo pěkné mě přemluvit, abych se vrátil a potom si umřel. My na něho vzpomínáme samozřejmě, samozřejmě s úctou, ale někdy, někdy si říkám, zdali jsem to měl zapotřebí a to se stává obvykle v okamžiku, kdy se vlakem vracím do Ostravy a část cesty z Olomouce do Ostravy mi připadá dlouhá, jako kdybych jel do Kijeva. Teda. Takže to tam, tam mě to mo tamo napadne, ale jinak na tu otázku vždycky odpovídám. Víte co? Já jsem na tom stejně jako u Cimrmanů ten uhlobaron. Mě to baví. Před pár týdny si byl potvrzen jako předseda na další dva roky. Jaké jsou plány na ty příští dva roky? No, vony ty plány se odvíjejí od toho, co v podstatě děláme a na co kontinuálně, na co kontinuálně navazujeme. Je řada projektů, které realizujeme. Samozřejmě vycházím z toho, a je to takový můj cíl, jako jeden ze základních cílů, povyšovat ten kredit té advokacie, protože, co si budeme říkat, ono je to svým způsobem i odraz těch nálad v té politické sféře. že ty relikvie té minulé doby nejsou zas až tak staré, jak by se zdálo s ohledem na to, že uběhlo 30 let. Takže ten náhled na tu advokaci je mnohdy přes prsty. Avšak v tomhle směru mě udělal docela radost tajemník Los Society, teď jsem se vrátil, z akce otevření soudního roku v Londýně a tajemník, který zahajoval snídani v takovém krásném Churchillově sále, tak ten den zahájil slovy: Vážení advokáti, jak u nás, tak asi všude ve světě jsou z pohledu politiků skupinou rizikovou a z pohledu některý, některých politiků jsou skupinou nenáviděnou. Tak to bylo, je a z největší pravděpodobnosti bude. S ohledem na to, že něco podobného odezní i v Anglii, v tak tradiční demokracii, tak jsem si řekl, no tak nejsme v tom sami, je to, je to docela dobrý, je to asi normální a proto ten, proto ten souboj je stálý. Ale pokud se zpítal na to, co bude a co ještě nad, v rámci těch kontinu, nejenom, nebo nad rámec těch kontinuálně navazujících činností je něco nového, tak o, o čem uvažujeme, co... Co se snažíme připravovat, to je budoucí realizace mé vize obnovy právnických sjezdů. Právnické sjezdy byly na území Království Českého založeny v roce 1904 Rytiřem Randou, advokátem vynikajícím, a po roce 18 se jich konalo několik po gestci prezidenta republiky Masaryka, potom Beneše. A právnická elita, tyto právnické sjezdy eh, organizovala právě proto, aby se vytvářely pro určité právní úpravy, ať už občanskoprávní, trestně právní, ale i takové, eh, takové úpravy, jako například soudní poplatky podmínky vazby a podobně, aby se vytvářely koncepce, z kterých potom jak státní zpráva, tak legislativci vycházeli. Prosím, nás, prosím tě, tyto, tyto sjezdy mají obrovskou tradici od 19. století ve všech zemích střední Evropy. U nás samozřejmě po nástupu soudruhů tohle to padlo, ale stále se konají v Rakousku, Švýcarsku, Německu. A je to vždy postaveno na tom, že určité centrum zadá témata, ta se zpracují jednotlivými sekcemi, elitou právnickou, průřezově, a potom se předkládají tomu těm právnickým sjezdům k jakési finalizaci. Samozřejmě vím, že to je projekt na velmi dlouhou trať, Velmi, velmi jsem na všechny možné světové strany jednal ohledně problematiky administrace toho projektu a myslím mimo jiné s Martinem Foukalem, že jsme dospěli k závěru, že není třeba vytvářet nový subjekt, že tady máme jednotu českých právníků, která je průřezová, Předběžně jsem o této věci jednal i s pracovníky ministerstva, protože bez státní zprávy to nepůjde. Finančně se to musí podpořit z mnoha stran, což ve vztahu k Ječopu není problém ani pro komoru. A myslím si, že je že jednota českých právníků tím jednak povýší, jednak je proto předurčena právě svým složením a hlavně bude mít, řekl bych, obrovskou obsahovou náplň, kterou, myslím si, nyní nemá, protože to je o pořádání několika vzdělávacích akcí a to je vše. Než to tohleto by bylo pro stálou činnost a pro, pro neustálou aktivitu elitních právníků, kteří by se na tom projektu účastnili. Říkám, je to trošku věc budoucnosti, ale myslím si, že ten návrat k té prapůvodní myšlence, která funguje v civilizovaných demokracích, tak je na místě správný. Má tento projekt nějakou časovou osu? No, já právě, právě ještě dneska budu hovořit s Martinem Foukalem, který mi k tomu chce něco říct právě ze strany přístupu toho JČP. V pátek o tom nepochybně bude jednáno na, na schůzi JČP. Osobně jsem si myslel, že tu, tu administraci bych mohl ukončit letos. Příští rok, že bychom mohli koncipovat témata, Zpočátku nemůže jich být mnoho jedno, dvě, vytvořit sekce pro, pro zpracování základů, a v průběhu dvou, tří let by snad se mohl organizovat takový, bych řekl, nultý ročník toho, toho právnického sjezu. Co je na tom velmi signifikantní, jako jak se vracíme a, a co všechno bylo to tím minulým režimem zanedbáno, nebo co je nezbytné v návaznosti na nový režim dělat. První sjezd po roce 18, roce 21, řešil dvě základní otázky. Jednak rekodifikaci civilního procesu, jednak rekodifikaci trestního řádu po sto letech jsme tam tež. Jsme tam tež a, a je tomu měsíc, co jsem se s doktorem Šámalem a, a s ministryní dohodl na konstituci, konstituci skupiny pro civilní proces, kde jsme se shodli na tom, že by tam měli být čtyři advokáti, čtyři soudci a tři akademici. Doufám, že ta komise bude pracovat trošku líp, než pracovala v minulosti. Vladimíre, děkuji, že jsi přijal naše pozvání, že jsi byl hostem studia e -právo .cz a budu se těšit na budoucí setkání. Já děkuji za pozvání. Rád bych toho samozřejmě e, řekl víc. Těch, těch akcí, které jsme realizovali, je přehršel e, za absolutně podstatné, snad na závěr nevadí, když to řeknu, je na startování stále komunikace, jak mezi všemi Všemi členy justice nebo, nebo částmi justice v tom nejširším slova smyslu, tak i se všemi samozprávami. Například jsem založil nebo spolu založil radu samozprávných komor, velmi neformální celek, který se schází u nás na komoře zhruba co 3-4 měsíce. Řešíme věci, které se týkají všech samozpráv. Naposledy například problematiku zákona o lobingu, kdy jsme přesvědčeni, že veřejná zpráva by neměla figurovat v pozici lobbysty a tak dále, a tak dále. Projektů dalších advokáti do škol, advokáti proti totalitě a tak dále, a tak dále. Je mnoho, práce je taky mnoho a já jsem rád, protože nic není horšího, než se nudit. Děkuju.